Ahoj, vítám vás u svého dalšího videa, ve kterém se podíváme na hru Skyhill, což je taková velice zajímavá hra a ještě zajímavější je, jak jsem se k této hře dostal. Bude to pouze jedno video z této hry, protože v podstatě, abych řekl pravdu, tak zaprvé je to hra, která je v podstatě hlavně o tom, abyste si to zahráli vy sami, a za druhé si myslím, že v podstatě herní ukázka na jeden díl úplně bohatě stačí. O co se jedná ve Skyhill? Jde o to, že musíte přežít, protože jste se ubytovali v tady tomhle hezkém luxusním hotelu úplně nahoře, úplně ve stém patře, a musíte se jít dolů. Ale vy si říkáte, OK, bude to v pohodě, 100 pater, pojedeme výtahem a bude to v pohodě. Ale bohužel výtah nejede, to je za prvé. Dostanete se v podstatě výtahem vždycky potom už jenom nahoru nebo zpátky dolů, ale prvně to tam musíte projít, protože není to hra o tom, že byste jenom tak chodili po patrech nějakého hotelu, ale stala se nějaká velká věc a bohužel jsou všude zombíci a vy se přes ně musíte dostat. Je to taková 2D hra, trošičku mě to připomínalo samozřejmě This War of Mine, ale graficky je to vyvedené trošičku více dokreslena. Ale co se mě na tom líbilo, je takový, že je tam docela hodně RPG prvků, potom je tam crafting systém, to znamená, že tam můžete různě vylepšovat věci, dělat si jídlo, dělat si pití, dělat si předměty na zbraně a podobně. Ale co jsem teda chtěl říct, je to, že krom toho, že v podstatě já můžu hrát tady ten Skyhill, tak ho můžete hrát i vy, protože jsem dostal od vývojářů přímo tady této hry dva CD klíče, jeden pro mě, abych to mohl natočit, a druhý pro vás. Jak se ke mně dostali, to trošičku ani nevím, řekli mi, že mě v podstatě jakoby našli skrze nějakého mýho kamaráda, který mě má v doporučených kanálech, a hledali nějakého českého jakoby let's playera, který by to natočil, a já jsem jim řekl, že určitě rád udělám nějaký herní pohled na tady tuto hru. Ale každopádně v tuto chvíli už nebudeme zdržovat, rozhodně to nebude půlhodinové video, v podstatě si jenom ukážeme tak nějak, jak vlastně tahle hra funguje. Jinak pokud tedy chcete vyhrát tady tuto hru, ještě teda nevíte, co je to za hru, ale pokud chcete vyhrát tady tuto hru, zaměřte na můj Facebook, bude tam herní obrázek s tady touto hrou, a když napíšete chci tuto hru pod ten obrázek na tom Facebooku, tak můžete vyhrát. Ano, je to pouze pro uživatele Facebooku, ale je to hlavně kvůli tomu, protože Facebook a celkově moje facebooková stránka je hodně jakoby prospěšná pro vás všechny, protože tam se jako první vždycky dozvíte všechny jakoby důležité informace. Některé informace se na YouTube ani nedostávají, to znamená, kdy třeba mám nějaký nepravidelný streamy, který začínají třeba hnedka po té době, co já se jakoby sám rozhodnu, že budou a podobně, jo. Takže rozhodně tam zamířte, je to pro vás, je to jedině pro vaše dobro tam zamířit, a když třeba nemáte rádi Facebook a podobně, a ještě k tomu můžete vyhrát i tuhle hru. Každopádně, já už nebudu zdržovat a pustíme se tedy přímo do hry. Už jsem to jednou hrál, ale hrál jsem to ještě v preview verzi, tím pádem se mi to neuložilo a budu muset teď začínat samozřejmě úplně od znova, ale to mě samozřejmě vůbec nevadí, protože jak říkám, projdu prvních třeba 15-20 pater, možná ani to ne. Jenom vám ukážu ten mechanismus, ukážu vám trošičku ten crafting systém, ukážu vám, že tam musíte dokonce i spát, což je docela dost zajímavý. Každopádně teďka v tuto chvíli, jak můžete vidět, se vydáváme do Skyhillu, což je tady tenhle hotel, a řekli jsme si, proč sakra ne, půjdeme do VIPčka. Půjdeme úplně nahoru, půjdeme úplně do stého patra a trošičku si to tady užijeme. Hotel to byl krásný, přiznejme si, už podle těchto obrázků to vypadá fakt moc pěkně, ale pozor, bohužel stále tak nějak probíhá válka a mysleli jsme si, že už skoro skončí, ale v tu chvíli nová Evropa použila nukleární zbraně a nebo biologické zbraně a všechno se zkazilo. Všechno se zkazilo, tím pádem začaly hodně špatný a krušný chvíle pro tady náš svět tady této hry a my se tím pádem musíme dostat samozřejmě pryč. Takže, jak můžete vidět, hra je vyvedená tady tohle stylu, to znamená, že tak nějak vidíte svoji postavičku vlevo nahoře, tady si můžete nastavit rychlost, kterou já teda změním hnedka na tu druhou, na tu třetí asi ani, nebo mohli bychom i na tu třetí, no, dáme si to na tu druhou. Jsme tady úplně v horním patře, to znamená úplně v nejvyšším patře tady toho hotelu, má to 100 pater. A my se samozřejmě můžeme dostat dolů v tuto chvíli pouze pomocí dveří, protože na výtah potřebujeme VIP kartu, kterou v tuto chvíli nemáme. Což je docela dost divný, ale nemáme ju. Dejme tomu. Tak, každopádně, já tady půjdu dolů. A tady jsou různý automaty, ve kterých můžete najít různý jídlo a podobně. S tím, že já samozřejmě teďka v tuto chvíli nemám žádný peníze, takže do toho nemůžu nic hodit. Tady můžete potom vidět, co si můžete vyrobit. Některé ty věci třeba můžete vyrobit pouze doma, to znamená, že tady ten domeček, to znamená jenom v tom stovém patře. Potom je tady nějaké jídlo, které si můžete vyrobit, nějaký léky a podobně. Ostatní věci, to jsou většinou věci, kterými třeba opravujete výtahy.
abyste si mohli potom vozit ve výtahu, anebo VIP room, a to je přímo do té vaší místnosti, abyste si třeba zlepšili postel, barikády a podobní věci, které potřebujete k tomu, abyste přežili. Samozřejmě, jak říkáme, to také RPG hra, to znamená, že tady máte nějaké body, které si potom můžete rozdělat do síly, do rychlosti, do obratnosti anebo do přesnosti, což je taky docela fajn. Každopádně v tuto chvíli samozřejmě se musíme tak nějak vydat do téhle místnosti. Když mláčknete mezerník, tak se můžete podívat, kde co můžete najít. Jinak dostal jsem Piece of Wood, což je pro mě samozřejmě lepší, protože, nebo dostal jsem stick, nebo nějakou jakoby pálku, kterou když se tady dám, tak je to samozřejmě pro mě lepší, protože vůči holým rukám se samozřejmě tady tuhle pálku bude mlátit o dost lépe. Tak, v téhle místnosti nic není, tím pádem půjdeme o patroníž. A tady, jak už můžete vidět, tak tady je první soupeř, kterým budeme muset tedy zaútočit. Jinak já se to teďka chci přepnout, ale teďka nevím teda jak. Jo, takhle. Protože ono jakoby buď to můžete dávat ty útoky automaticky, to znamená, že je to trošičku rychlejší, anebo si sami můžete rozhodnout, kam budete chtít zmlátit. To znamená, já si teďka vezmu hlavu, což je teda 50% šance, že se trefím, ale když se trefím, tak mu uberu docela dost. Takže ono je v tomhle i to docela výhodný ho občas netrefit, ale stejně míří na tu hlavu. Jak můžete, teď jsem třeba minul. Jinak životy mi ubývají docela rychle. Ono hlavně na začátku roku, to jakoby fakt se takhle tímhle způsobem netrefujete a podobně. Je to docela dost těžký ta hra, ale mě baví, mě docela dost baví, protože to tak celkem hezky zapojatý. Počkejte, kolik má? Má 48, tak to dám ještě jednu hlavu, pojďme. Super, tak dali jsme hlavu, zabili jsme ho, dostali jsme z něj nějaký alkohol, nějakou mouku. Ale samozřejmě v tuto chvíli ještě nebudeme jíst, ještě to není tak úplně potřeba. Hlavně to tady budeme tak nějak prohledávat. A jak můžete vidět, vždycky tady vidíte, v kolikátém jste patře. A jediné, co musíte udělat, je v podstatě se dostat až úplně dolů, což se mě zatím vůbec teda nepovedlo, abych řekl pravdu. Hrál jsem to tedy, dostal jsem se asi do 30. patra, potom jsem tam udělal strašnou prkotinu, protože jsem v podstatě byl už v podstatě bez života a říkám, ještě jedno patro zvládnu a co myslíte? Samozřejmě jsem ho nezvládl. Tím pádem jsem tak nějak skapal a musel jsem tak nějak začít oznovat, což už jsem neudělal, a řekl jsem si, že spíš počkám. Tak jo, tady bude menší střih, nedá se nic dělat, teď jsem nemusel vyřešit jeden telefonát, který byl docela důležitý. Každopádně, vracíme se do hry, budeme se snažit ještě dvakrát trefit do hlavy, protože má stále ještě docela dost života. Což my teda už teďka tuto chvíli taky úplně nemáme, každopádně 39, to už by nám mohlo stačit útok, který máme 80%, což přesně stačilo a tím pádem jsme zabili dalšího tady potvoráka. Tak, 97. patro, nemáme moc života, co se týče jídla, tak na tom taky nejsme úplně dobře, tady je dokonce další, kterýho jsem teda úplně, abych řekl pravdu, nečekal. Nečekal jsem, že teďka, jakoby takhle v 97. patře budou dva, to jsem teda fakt nečekal, ale to nevadí. To se ještě tak nějak zvládne, doufejme. 57 života, to je ještě jakoby ze 100 celkem dost dobrý. Každopádně zkusím se trošku, 33, to jsem přesně doufal, že se nestane. Tak, každopádně zabili jsme aspoň teďka. Dostali jsme cihlu, dostali jsme nějaký alkohol, dostali jsme generátor a nůž kuchyňský. Kuchyňský nůž bude trošičku zase lepší, myslím. Tím pádem si dáme kuchyňský nůž, protože ten nám dá trošičku víc 2 až 5. 2 až 3. Jinak, máme level up, což je samozřejmě super. A dáme si to nejspíš tuto chvíli. Kam pak si to dáme? Já to zkusím dát tak nějak jakoby všeobecně. 100% chance to hit. Tak, takhle jsem to nějak rozdělal, abych si to tak nějak, myslím si, že tak nějak slušně pomohl. Jinak, já si hodím teďka nějaký jídlo. Já bych si teda jakoby mohl možná počkat, jestli tady něco nenajdu potom. Jak jsme na tom tím zílem? 36, to ještě nemusíme. Půjdeme ještě dál. Já bych vám chtěl hlavně ukázat to, když jsou tady ty výtahy nerozbitý. Tak jak můžete vidět, tak kdybych měl VIP kartu, což ještě teda nemám, tak bych se mohl dostat až semka nahoru tuto chvíli. To znamená, že bych tady mohl projet z 96. nahoru. Protože samozřejmě ano, můžu to jít zpátky po schodech, ale sama, jakoby po každý ten dílek, kam se podívám, tak mě sebere kus toho, jakoby té výdrže, toho jídla. A tím pádem v podstatě se musíte tak nějak jakoby poohlížet i kvůli tomu, abyste v podstatě nepřišli o všechno to jídlo, protože pokud byste přišli o všechno to jídlo, tak vám samozřejmě začne obývat to zdraví a to už by byl velký problém. Tím pádem já to tady začnu ještě chvilku prohledávat. Třeba dostaneme ještě něco hodně zajímavého, třeba právě tu kartu, což by se nám docela rozhodilo. Zatím máme nějaký bandáže, nějaký lékárny a podobně, což jsou samozřejmě věci, které jsou fakt taky hodně důležitý. Tak, tady máme tady právě ten přístroj, nebo spíše tady tu skřínku, kterou když opravíme, což nemáme teda kábly, ale mohli bychom na to zkusit použít nějaký jiný přístroj, nebo nějakou jinou věc, tak se můžeme vyvést tím výtahem právě až úplně nahoru, což je taky celkem fajn, ale v tuto chvíli to nechme bejt.
Ještě v tuto chvíli zkusím najít právě spíš ten, spíš někde tu kartu, protože samozřejmě v tuto chvíli si jinak nedostanu právě už úplně nahoru a tím pádem o těch pár pater je to teďka celkem zbytečný. Má 9,7, 9,7 to musím udělat tady tohle, škoda, vedle. Zkusíme se trefit znova, 6,9, ok, 20,8 to už můžeme trefit i teoreticky tímhle, to by mě, ne, nestačí. Jejda mané, to mě štve občas. Každopádně zvládli jsme to, zabili jsme ho, dostali jsme zase nějaký XP, dostali jsme ten kabel, VIP kartu, super, takže dohodíme to tam, použijeme kabel, tím pádem jsem se to tady teďka všechno spojil. Jakoby teďka jsem si spojil elektřinu, to znamená, že sice tady jsou rozbitý ty dveře, ale díky elektřině je teďka tady jakoby tady ten další prostor taky zásobovan elektřinou a tím pádem se budeme moct vyvést zpátky nahoru, protože kdybychom chtěli jít nahoru a byli někde níž a tady to bylo rozbitý, tak se samozřejmě nemůžeme nechat vyvést, protože samozřejmě když tam není elektřina, tak výtah nepojde, to je celkem jasný. Tím pádem já se tady projdu ještě pár pater, máme 24 toho jídla, 42 co se týče, no, už bychom pomalu chtěli najít něco pořádného. Já si myslím, že teoreticky, jo, super, můžeme si vytvořit salát, takže já si vytvořím salát. Ne, salát si vytvořím craft, tak a sníme si salát. Což nám přidá 13, což teda není úplně moc, že jo, ale lepší jak nic. Tak, nechme to bejt, ještě půjdeme dál, ještě třeba tady najdeme nějaký jídlo. Tak, butter, neboli máslo je taky fajn. Tak a vidíte třeba tady, už bychom mohli normálně nasednout a jít do VIPčka, protože už máme i tu kartu. Ale v tuto chvíli tam ještě nepojedeme, protože ještě stále tak nějak prohodáváme. A tady máme message od Julie. Michael doesn't feel well today, can you go check on him? OK, tady dostáváte občas takový zprávy, jakože můžete třeba něco najít a podobně. Tady teďka můžeme v 72. patře najít nějakého strička, nebo nějakého strička, kterýho... OK. Dostali jsme tady maso, jenom tak. Tady proskočil ptáček, to se mi teda ještě nestalo. Takže v 72. patře se můžeme podívat případně na nějakého toho strýčka, ale tady už máme dalšího zlýho. Ten je trošičku silnější a taky má menší hlavu, tím pádem o hodně, nebo ne o hodně, ale prostě i menší pravděpodobnost toho, že ho trefíte. Tím pádem se budeme snažit, že ho trefíme, protože on krom toho, že ho můžete zabít, tak je takovej zlej a on celkem utíká. To znamená, že když se dostanete do situace, že má málo života a pochopí to včas, tak většinou uteče, což pro nás není fajn. Tak 28, dejme tomu, dáme si tu velkou lékárnu, tím pádem budeme na 100%. Tak dáme si syrový maso, sice kdybych si ho udělal asi někde nahoře, že jo, tak si opeču a bude to ještě lepší, ale tak teď jsme si to dali tady tímhle způsobem. Projdeme to tady a uvidíme, co tady ještě najdeme, nějaký třešně, nějaký další dřevo, oříšky, sýr, spousta jídla, což je samozřejmě fajn. Máme tady dalšího zombíka, nebo dalšího potvoráka, kterého ještě zkusíme zabít. Kolikrát se do něj zkusíme trefit? 10,6. 8,3, tak 23, to už bychom mohli dát nějakým jiným způsobem. Mohli bychom to dát celou teoreticky tímhle způsobem, což jsme zvládli. Tak, tady nic není a tady další potvorák, super. Tak, trefil jsem se, ten má taky nůž, takže nůž proti noži. No, dobře, já jsem se netrefil, on se taky netrefil naštěstí. Já se trefil, on se trefil, jsme na tom úplně stejně. Když já se trefím, tak on se taky trefí. A vidíte, to je přesně to. On utekl prostě. On prostě občas takhle utíká. Nechce se zpomarvat, tak uteče. Nebo spíše si řekne, o sakra, asi umřu. Tak, ryba, cihla, nějaký další dřevo. Dřeva máme už docela dost. Tak, co tady potřebujeme? Generátor. Generátor v tuto chvíli nemáme. Ale jak můžete vidět, kdybychom chtěli, tak se můžeme vytvořit. A to pomocí kabelu, těch koleček, nebo spíše těch šroubů a baterky. Takže docela dost součástek. Můžete ho i najít, což je fajn. Takže třeba se nám to podaří a najdeme ho. Dostali jsme peníze, což je fajn do těch automatů, protože v těch automatech taky jsou většinou celkem dobré věci občas. Takže třeba se nám podaří a najdeme tam nějaký dobrou věc. Jinak jak můžete vidět, tak je tady teďka větší tma a to hlavně kvůli tomu samozřejmě, že tady teďka to nepohání ten generátor, co jsme teďka nemohli zprovoznit nahoře. Tak, tady máme nějakou kazetu, kterou si teďka tu chvíli nebudeme pouštět, protože by nám to teďka tady zavazilo. A tohle by mohl být ten, který už je na to. Není, to je jiný. Ok, já jsem myslel, že to bude ten, který je teďka už od nás skoro mrtvej, že utekl dolů, ale ten ještě někde se schovává nikde jinde, možná běžel ještě výš, ještě níž. Ale my teďka zkusíme, kritický zásah, tak to je fajn. My teďka zkusíme zabít hlavně tady tohle, protože ten nám dává taky docela zabrat. No, protože se vůbec netrefujeme, on teďka taky netrefil. Konečně jsme se trefili my, 27, a uteče. Jo, a to je on, to je ten, co se tady schovává, ten už bude skoro mrtvej, 6, dejme tomu. 5,1, ok, 0,9, neutíkej hlavně. Tak, super.
To jsme taky zabili. Máme nový level, máme taky klíč od nějaké místnosti. Některé ty místnosti jsou samozřejmě zamčené. Tím pádem si rozdělíme body. Dáme si to asi tímhle způsobem. Dejme tomu takhle. Tu rychlost ještě nedávám, ale tak asi bych měl taky brzy začít. Tak jinak, jak jsme na tom tady s tím, dáme si tady nějakou čokoládu. Čokoládu s tím, jinak nemůžeme spojit. Fruit salad, salát, to je fajn. 8, 8 je 16, když to spojíte, tak máte 19, takže máte o 3, jakoby, o 3 kroky víc, což je samozřejmě fajn, tak proč to sakra nespojit? No, dobře, craft. Tak, hnedka to můžeme sníst. Ještě se podíváme, co tady máme dál. Nemáme sandwich, jinak by to bylo za 32, což je celkem fajn. Ale my teďka teda tím pádem půjdeme dál. Budeme doufat, že tady najdeme nějaký další věci potřebný. Spousta dřeva. Dřevo je fajn, ale samozřejmě to je až v těch vyšších, v tom vašem VIPčku. Tam se to dá dost použít. Nebo na výrobu nějakých těch zbraní a podobně. Každopádně já budu doufat, že ho teďka zabiju s tímhle stylem. Dobře, tak jsem se netrefil ani na těch 84%. To je celkem špatný, ale na podruhé už naštěstí jo. Jinak, co jsem se chtěl kouknout? Chtěl jsem se kouknout na ty zbraně. Tady tohle už bychom si třeba mohli udělat, kdybychom byli nahoře, což je celkem fajn. Ale my v tuto chvíli zatím nejsme nahoře, tím pádem si to nemůžeme udělat. To je nějaká kamera, kterou nemůžeme vzít, což je celkem škoda. Tak, to samý prázdné místnosti, to je přesně to, co já nemám rád, protože v prázdných místnostech to je naprčel pro nás. Tak, jinak tady si můžeme podívat do toho výtahu zrovna. Vidíte to, mezi horním patrem a něco je prostě něco špatně. Není tam ta elektřina, tím pádem on to nemůže použít, což je samozřejmě jasný. Takže my to musíme případně opravit. Tady to budeme taky muset opravit, takže už máme před sebou jakoby dvoje opravování, aby jsme se dostali nahoru. Tak, ten už byl mrtvej. Nebo skoro mrtvej. Máme tady další kartu. Tak, painkillers. Takže prášky proti bolesti. Tak, scrap metal, nebo nějaký prostě kov. My půjdeme teda ještě o pár pater níž, aspoň do toho 80. Potom bych vám ukázal i cestu zpátky. Která pro nás bude trošičku delší, protože samozřejmě, jak říkám, nemáme to zprovozněný, jak bychom mohli mít zprovozněný. Tak, 8-8. No. Já si úplně nekontroluji život. 19 života. No nevím. On mě ubírá po 4, jestli mě bude furt ubírat po 4, to by to mohlo být snad v pohodě. No, po 4. No, dvakrát se netrefím a jsme mrtví možná. No, jednou jsme se netrefili. Já musím utéct. On mě teďka sice trefí jednou, ale teďka už po druhé ne na 6. Tam máte vždycky jakoby, že on, když chcete utíkat, tak jakoby má ještě jeden pokus proti vám. Každopádně já si teďka dám teda nějakou tu lékárnu. A musím říct, že teďka jsme měli celkem problém jako. Teď jsme si to nechali zbytečně na poslední chvíli. Takže jdeme zpátky a budeme doufat, že ho tentokrát už zabijeme. Tak, tentokrát už jsme ho zabili. Ale tam to jsem fakt nemohl riskovat, to už bylo fakt moc až příliš štěstný. Tak, s tím ale už nemáme tolik problém, přestože vypadá, že jsou jakoby větší, možná i silnější, tak s tím ale už nemáme takový problém. Kvůli tomu, že jsou takový větší, tak máme větší plochu, kam se trefovat. Další kuchyňský nůž, ten teďka v tuto chvíli nebudeme potřebovat. Teď jsme použili teďka ten klíč, to znamená, že jsme se dostali do místnosti, kde vůbec nic nebylo, takže boží. Přesně to jsme potřebovali. Tak, 83. patro. Ty vole, my se strašně málo trefujeme. To je špatně, tak tyhle 5,8. 6,8. 5,5. Stále budeme muset naplno. Tak, 7,1, super. Tak, další nějaká mutantská krev. Nějaká kukuřice, nějaký to železo. Nějaký ty houby, nějaký to víno, nebo alkohol, dejme tomu. Tak, tady máme dalšího velkého potvoráka. Mis. On taky mis. Takový velký ruce a stynak misuje. Teď jsme měli další jakoby pokus, nebo další kolo, mezi tím, než zautočí on, což se nám docílilo díky té rychlosti. Kdybychom měli ještě větší rychlost, tak budeme moct mlátit ještě víckrát v těch kolech. Ale já v tuto chvíli v té rychlosti samozřejmě nemám žádný body, tím pádem je to pro nás v tuto chvíli horší. No. 82. patro. Dáme to na tu 80. aspoň. Tady už máme nějakého člověka v obleku dokonce, nebo člověka, samozřejmě není to člověk, ale bude si, asi si trošku hraje na člověka. Tak ho zabijeme. 12,1, no tak to byl pěkný útok. Tak to nám už stačí tady tohle klidně. Kritický zásah. Tak ten kritický zásah jsme v tuhle chvíli fakt nepotřebovali. Každopádně další level, dáme si 10 do Strange a 2 do Dextery, což je celkem fajn, protože Dextery je taky celkem dost fajn. No.
Jinak co? Tady budeme moct vytvářet různý tady ty medikity a podobně, což my nechceme. Tady tohle nám vylepší naše kuchařské schopnosti. Workbench nám potom může otevřít nějaký nový věci, ale my nemáme žádný ty, žádný hřebíky, což je samozřejmě škoda, ale myslím, že kdybychom rozebrali jakoukoliv tady tu skříň, tak bychom určitě něco našli. Jinak máme blade, ale to si nejsem jistý, to není dobrý. Jsem si nebyl jistý, jestli to náhodou není i jako zbraň, ale pouze se z toho dá něco vytvořit. Tak pojď, poslední dvě místnosti, než se budeme vracet nahoru. Miss, ok. Akorát za sebou miss, dobrý, teďka 9,1 a další kolo, 7,2, super. Tak to se nám nakonec takem podařilo. Tak a 5,9 kritický útok. Nic, a kazeta další, nechme to bejt. Tak, já bych si potřeboval dát nějaký další painkiller nebo něco aspoň. Protože na tom s tím zdravím nejsem zase už úplně dobře. Pádem si tady hodíme nějaký bandáže. A i nějaký ty painkillery, protože v tuto chvíli to nechme bejt. Nebudeme hrát celou dobu. A tím pádem kýkarekovi jednou baterii. OK. Tím pádem v podstatě v tuto chvíli nepotřebujeme jakoby to tak úplně řešit. Tak, elektrickou pásku bychom mohli použít, ale nechme to bejt, my půjdeme teďka nahoru teďka tímhle způsobem. Já to spíš zkusím až v těch horních patrách, kde se tak nějak chci spojit s těma, s tím projitím. Jakoby tady samozřejmě taky, jo, super, tak to zkusíme. Použili jsme na to ten blade, což je samozřejmě na jednu stranu škoda, na tu druhou stranu aspoň jsme se tam dostali. Jinak samozřejmě zase hlídejte si dřaví, hlídejte si teďka jídlo, aby jsme to tak nějak nezokázali. Generátor jsme měli u sebe, wow, já jsem ani nevěděl, že jsme měli generátor. Každopádně, radíme se opatrně, tady mám se dostaneme nahoru. Tak a jsme ve VIPčku, jsme zpátky nahoře, hezky v pohodě, v klídku. Co si tady můžeme vyrobit, workbench, ne, nemůžeme si vyrobit workbench, můžeme si vyrobit teda aspoň kuchyňský tady náčiní, díky kterému se nám tady jakoby přímo otevřou nějaký další věci, jak můžete vidět. Můžeme si teďka udělat, můžeme si tady opéct rybu, což je celkem fajn, to vám přidá netka 7, takže jdeme do toho. A můžeme si tady dát další nějaký, já, jakoby všechno v podstatě má smysl si dělat, jo, když můžete, tak si to udělejte, to je prostě jakoby jasný. Tak, jinak ještě jsem si chtěl udělat nějakou tu zbraň teda. 4,6, 2, jo, dobrý, tak si vezmeme tady tuhle určitě. Tak, dáme si ju semka k němu. No, a teď si půjdeme zdřímnout. Jak dlouho budeme spát? Budeme spát pouze 2 hodiny, protože jak můžete vidět, tak po 10 se nám nabíhá ten život zpátky. Takže když teďka 2 hodiny prospíte, tak samozřejmě budete trávit, tím pádem přijdete o nějaký to jídlo. Ale na druhou stranu zase budete moct se krásně vyhýlovat a bude to strašně v pohodě. Já se teďka v tuto chvíli můžu zprátit do 83. podlaží, což jsem teda úplně nechtěl, protože jsem ještě chtěl si podívat do toho automatu, který byl někde tady. Já nevím, ve kterém patře byl, on byl hnedka někde nahoře, jo, tady. 99. Tak, vidíte, teď jsme dostali lepidlo, teď jsme dostali ty, nějaký ty součástky a další teda už nemáme, takže já se vrátím tímhle stylem nahoru a půjdu teda úplně dolů, kam to až půjde. 83. patro, tady jsme všude byli, protože samozřejmě, jak říkám, tady jsme ten generátor jeden neopravili, tak to zkusíme teďka. A povedlo se, dokonce jsme ani o nic nepřišli, takže jsme měli docela štěstí. Tak, tady nic není. Tady taky nic není. A tím pádem lidi, jako ukázka na tuto hru to asi stačí. Ona je to taková hra, která vás musí prostě jakoby buď to zaujmout, nebo nezaujme, nebo vás prostě nezaujme už vůbec. Mě to třeba docela baví, protože jak je tam ten RPG prvek, nebo spíše RPG prvky, potom trošičku toho přemýšlení, že nemůžete jít prostě kamkoliv, když nemáte dostatek jídla a podobně. Tak mě ta hra docela zbavila. Samozřejmě, jestli si chcete teda taky zahrát, tak je samozřejmě na Steamu, anebo vy můžete vyhrát u mě na mé facebookové stránce, takže tam rozhodně zaměřte, napište pod ten soutěžní obrázek chci tuto hru, nebo tam to bude popsaný určitě daleko lépe na tom Facebooku, tak tam zaměřte, můžete tohle vyhrát tady tuto hru a já se nás budu těšit zítra u nějakého dalšího videa. Samozřejmě nezapomeňte na to, že každý čtvrtek máme pravidelné streamy, takže rozhodně navštivte každý čtvrtek od 19 do 21 můj Twitch kanál, na kterém naleznete tento stream a já se nás budu těšit zase u nějakého dalšího videa, případně u nějakého dalšího herního pohledu na nějakou další zajímavou třeba indie hru nebo třeba nějakou další hru, kterou takhle získám přímo od vývojářů, protože se mi tak nějak bude líbit moje tvorba a budou tak nějak chtít, abych vám to ukázal. Takže jo lidi, mějte se krásně a uvidíme se zase příště. Čau.